lidí. Tak, se nezmíme na tak vítat. Bčko, rozdělovat, jo? Zmáčet to dáme, jo? Halí zhruba 40x15 metrů, z poloviny v plamenech, uvnitř jsou uskladněny auta, plyn tam napojený není, elektřina tam taky není, provádíme hašení třema C proudy, potřebu na místo další jednotky s vodou, příjem. Tamto se snažíme lokalizovat, tady je to dobrý.